Billy, omlouvám se. Prostě jdi, tak jako každý večer. Musím jít do práce. Někdo musí živit generaci dětí, co mě nenávidí. Haló? Andy? Naomi, kde jsi? Na odvykací kůře. Co? Zůstanu tu 3 měsíce. Počkej, cože? Musím jít. 3 měsíce? To zvládneš. Co je, tati? Naomi je na odvykačce. Vážně? Je závislá na práškách. Navíc mě opustila. Nepůsobila jsi překvapeně. Nevím, není to zas tak šokující. Není to šokující? Kde je máma? Máma se musela vrátit na chvíli za babičkou. Prostě stárne a tak. Babi je stejně stará jako ty. Ne, není. Není, je o dost starší, to je fuk. Zrovna se nám moc nedaří. Galerie nemá na nájem. Jste zadlužení? Nenalhávám si něco. To zvládneš, mamčo. Mohla by si pohlídat, prosím. Vždyť po tobě přece nikdy nic nechci. Mám ti na to odpovídat? Chtěl jsem dodat poslední dobou. Měl jsem to na jazyku. Proč pořád říkáš váš táta? Co pak není táta nás všech? No, jsem o 27 let starší než vy, což je u sourozenců téměř neslýchaný. Snad kromě LA. Nemůžu uvěřit, že moje dítě čeká dítě. Takže teď děláš i tyhle věci? Chodíš na třídní schůzky? Jako když jsi byla malá ty. To sotva. Ale no tak. Co pak nemáme pěkný vztah? Když jsem byla ve věku Billy a Mouze, skoro jsem tě neviděl. Nemáš ani ponětí, v jak zoufalý situaci jsem. To malovala moje žena, opustila mě. Teda, ani nevím, proč to říkám. Víš, jak je pro mě těžký sledovat, že jsi najednou otec roku? Mají verzi tebe, kterou jsem nikdy neměla. Já vím, na mě nebreč, protože jinak budu brečet i já. Na konci záleží jen na 3 věcech. Jak moc jste milovali, jak slušně jste žili a jakým způsobem jste se vzdali věcí, které ani nebyly určené vám. Chci, abyste vyřkli slovo, které popisuje to, co podle vás teď od světa nejvíc potřebujete. Pomoc! Chtěla jsem počítat do 3. Vlastně ti mám ráda, tati. V kinech od 28. listopadu.